Na bližší straně Dynamo A, na vzdálenější České Budějovice. Thank you.
Flašku a spojit se. To kasrík. Protečel. Kasrík máš líp? Aby se to mohl nepřítat. Kasrík. To ptáčka je to jarváčka. Ale pořádně, ale jako předtím, že jsi na to zapomněl. Nic, ať mi na to nejde balon. No počkej, že si kladu, že musíš strašně na základ. No tak co si zastavuje? To je, to je strašně postřelit na základ. A teď mi slíbil, že to ohlídá, ale co dělá tady? Co by čekal od tady?